Honza Doležálek obsadil ve své kvalifikační skupině kladivářů třetí místo výkonem těsně za 69 metrů. Honzo, co jste si říkal před tím třetím pokusem? Předtím jste měl zapsáno 66, to by žádná velká jistota nebyla. To by určitě nebyla jistota, co jsem si říkal, no, že teď nebo nikdy, a naštěstí se to povedlo. Jsem strašně rád. Po té technické stránce, v čem se třeba lišil ten pokus od těch předešlých, který byly tedy o něco kratší? No, já s tím trošku teď boju, ale teď jsem si pohlídal třetí, čtvrtou otočku, tak jako takzvaně na jistotu, takovýhle jsem měl začít, ale dobrý, tak snad to bude za dva nejlepší. Jaká teď bude ta ambice pro finále? Tak začít tak, jak jsem dneska skončil, a pak do toho dát co nejvíc, aby to ještě třeba ulítlo, ideálně za osobák, a budu spokojený. Ona začala v průběhu té kvalifikace poprchávat, byl to třeba znát na tom kruhu, nebo byl pořád suchý, ono někdy se to liší trošku? Ne, vůbec, jenom trošičku začalo mrholit, jsem se trošku modlil, ať nezačne hodně pršet, ale naštěstí jsme to zvládli a v pohodě. Tak budeme držet palce pro finále. Děkuju.